Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo, zajítal vás u prvního videa z nové série ze hry Mafie 2. Vyhráli jste si tady tuhle tu hru, odhlasovali jste si ji ve hlasovacím videu a proto ji tady máme. Já to asi nebudu moc nějak obkecávat, protože tady jako není o čem mluvit, prostě je to Mafie. Každý zná všechny hry Mafie, ať jedničku, či dvojku, či tu nepodařenou trojku, ale každý to prostě zná. Budu hrát kompletně příběh, celý, a všechny tři DLC. Takže já to fakt nebudu moc obkecávat, rovnou se na to vrhneme. Nová hra. Dáme si střední obtížnost, jako necítím se na těžkou a snadná už je jako až moc snadná. Takže dáme střední. A já nebudu moc kecat do cutscén, protože ty jsou v Mafii 2 úplně perfektní. Ale sem tam se prostě neudržím, protože ty cutscény jsou tak skvěle udělaný. Prostě ten příběh tam je tak skvělej, že jsem tam stejně něco budu muset plácnout nebo se zasmát. Takže tak. A první mise by měla být teda ta domovina. Já to tam nebudu moc obkecávat, už tady máme teda začátek. A já se teda odmlčím. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy. Kurva. A opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. OK, takže kapitola 1, to je myslím, že ta domovina, kde budeme teda bojovat v té druhé světové válce, jako jediná kapitola to tady je. Což já myslím, že jich mělo být víc, ale oni to nakonec nestihli, nebo na to nebyly prachy. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické.
11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniema. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. OK, takže začneme rovnou. Střílím. Střílím, co se dá. Tyhle ti mě sypou. Já doufám, že mám dobře nastavený zvuk, že jdu slyšet já dobře i ta mafie. A uvidíme teda, jak to půjde. Tady tohle je taková tréninková spíše. Takže to by mělo jít bez problému. Dělejte, počkat, tady mají nějakou zbraň. O, to by se mi hodilo do začátku hned takhle. To by nebylo špatný. Tak, hop. Já se pokusím se s nima moc nepřeřvávat, ale to bude těžký, protože v té mafii furt někdo mluví, takže to bude hodně složitý. Ano, mám. Hodíme jim tam granáta. Ano, samozřejmě to všechno hoří. Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Oh, tady toho je. Tady toho je. No, do prdele. Ta hra to komentuje úplně za mě, abych tady vůbec nemusel být. Já tady teda všechno poberu. Nevím, co tady všechno bude. Výborně. Pár toho tady já, co si vemu? Tohle bych si mohl vzít. Ne, vemu si tohle z toho. To myslím, že ve hře ani normálně není, tady ta zbraň, nebo je, já nejsem jistý. Na schod! Hele, makaroni, to je pro vás! Bez urážky, Skeleto. Ještě furt je to sranda? Jo, vlastně já jsem z Itálie, já jsem říkal, proč říká bez urážky, Skeleto. Já jsem úplně, se to úplně vytratil, jak jsem dlouho nehrál tady tu hru. Vyčistíme druhý patro. Která nemá absolutně žádnou chybu. Tyjo, teď jsem hned dostal, tak OK, tady ještě jeden. Tady tu první si pamatuju v podstatě na spaměť. Teď tady musím vykopnout ty dveře, tady bude jeden čašek. Teď půjdem tady, myslím, že tady na balkon. Jo, půjdem tady na balkon. To si taky pamatuju, takže on tam ale musí jít první přede mnou. Už tam šel? No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! No, super. Tady teď budou projíždět ty autíčka. Kurňa, ti mě tady vysypali hned. To kurva zajímá, střílej! A co snad dělám? Hej, víc střílej, míň kecej! Přesně tak. Jak chceš, debile? Já bych se taky mohl někdy sem tam trefit, jako bylo by to pěkný. Na tomhle balkóně to nepůjde! Polez, vrátíme se rovnic! Tak. Nezachránil jsem ho, to ani vlastně nejde, ale zkusil, pokusil jsem se. Teď tady bude ten kulomet. Takže rychle k němu, ať je hned tady vysypeme. Zničím nákladák, neměj strach, ale teď tady, tyhle tady je. Já myslím, že tady za tím kulometem se nedá jako umřít na nějakého vojáka, doufám teda, protože on se nedá opustit ten kulomet. Tady jde prostě jenom o střelbu. Já doufám, že jdu slyšet přes tu střelbu kulometu, jestli ne, tak se omlouvám. Když to vytvé, oni ho fakt zabijou. Já bych rád dovnitř, že ono to nejde, mě to ta hra nedovolí. To je skvělý, že ten kulomet nepřehře. Tady další, jsem tady úplně minul, tady ty šašky, teď je stejně už po mně. OK, teď nás tady čeká další cutscéna. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! A che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Ho un'offerta da fare. Ma è più davvero Don Calò? Quello è finito. Cacetto, un congeco hanno samaretà come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti.
Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, alava siciliano. Ten grazie vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. OK, takže teď bychom se tam měli vrátit zpátky do Empire Bay. Mě by zajímalo, jestli je ten Don Calò reálná jako osoba, jestli reálně jako žil. Jsem si nikdy nezjišťoval. Dobře, o dva roky později Empire Bay. O dva roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Dobře, takže nás postřel nějaký nácek, jak jsme slyšeli. Já se tady s Joelem nebudu moc přeřvávat, já ho nechám mluvit. Hele, sere medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzala to zasraný počasí? Prý je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? Dva roky? Skoro tři. Večírek Tonyho Sečilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu pět minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změnit téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No, v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky, pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila. Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne. A co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co, ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Ha, není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v lochu. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač. No tak, vole, teď seš pro mě jak brácha.
A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. Prej dárek, tyjo, tady si nechal celý zlatnictví a hlavně, že to byl dárek. A jsme tady. Díky, drobný syne. Vy to ty teda rozhazuješ jako hned z začátku, tyjo. Zas budu muset, tady se dá projít pár cutscen, rozhovorů. Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic no, moc. Jdem dál. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Tyjo, jak tady vidím ten sníh a jak všichni mluví, už je tady zima, tyjo, tak mě je čím dál víc horko. To je 30 stupňů, tyjo, v Česku. To už je taková klasika, toto. Jdem teda teď co nejrychleji za tou mámou, Vitovou. Vito, to jsi ty? Ano. Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš, jak to chodí. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No, to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito? No ještě, abych za to mohl dát. Já, ježišmarja. No, jdem dál, co nejrychleji, ať už se konečně dostaneme k nějaké trošku střelbě. Ne, že by ten příběh byl špatný, ale chápem se. No jo, no, typická Amerika, všechno tady lítá, všude bordel. Tak já teda už půjdu dovnitř. Teď teda rychle vyběhnu ty schody. Teď mám tu košku, která tam spadne ven. Na to si počkám. To je taky už takový ikonický. Jo, stálo to za to si tady počkat. Tak a teď tam teda už dom. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Františka i já. Na tebe, Vito, hej, Sekro, tak dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Prosím o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Dobře. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Dobře, podíváme se do našeho pokoje. Věkné, věkné. Ví to, vypadá, že je fanoušek baseballu. Co to tady sakra je? Kdyže jsme to odjeli do té války? Kdyže jsme to sakra odjeli do té války? Prostě tady, tady ten koník. To by to odjížděl v 7 nebo co? Ježiši. No. Já to asi nebudu tady taky moc nějak obkecávat. Půjdem rovnou chrápat. Dobře se vyspím, jo, bambino. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. Proč vlastní kvartýr? Mama hotel, ne? Ví to, ježišmarja. Co tady máme zajímavý hadry? Co tady máme všechno za hadry? Wow, cože? Wow, nice! Já mám ty DLCčka vlastně, nejsou nějaké tady ty hadry z těch DLCček? Ty, co tady mám, co si vemu na sebe? Počkej, tam byla zajímavá bunda, tu bych si mohl vzít. Ne, tohle to ne. Jo, tohleto. Tam máme i vlastní jméno. Takže dobrý, tak jdeme. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit?
Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Jasně. Když tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo, je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, tio. Dobře, takže to bude asi jeden z plánů na dnešní epizodu, se stavit za Papalardem. A teď teda máme jít k Joeovi. Konečně, jsem volnej. Aha, tak ne. Takže je mi to fuk. Jo, ještě tohleto. Hej, všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo, tak. Ty jo, Vito, úplně agresivní. Tak pojď, juniore, pošlu tě zpátky do školy. Velkej frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Vito, prosím, jen to komplikuje. Ježiš, ne, ať mi tady neradí, co mám dělat, sakra. To nehraju poprvé. A, oh, teď jsem dostal, sakra, jsem idiot, tak jsem ho teď mohl zabít. Dost, nech toho. Vito, co to děláš? Tak, pojďme. Tyve, to mě taky dobře dává, jako, to je taky jako... Já se zase budu se naučit tady ten soubovej. Sakra, oni mě to furt učí, jo, já musím mačkat to, co mi oni říkají. No, už dobrý, už můžu sám. Tak, to má pěknou jednu. Tady má další. Hezké. Jen nám naděláš další problémy, Vito. Super. Tak, toho jsme teda dostali. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil se tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. Přesně tak, Joey to zařídí. Tak, já bych teď potřeboval nějaký auto. Nebo jak daleko bydlí Joe? Já si to... Ježiš, on bydlí kousek, ale stejně bych si něco ukradl. Ale já vlastně asi ještě nemůžu nic krást. Doufám, že mě nic nesrazí, to je tady docela časté. Asi ne. Oh, disgraciato. Tady ty jejich reakce jsou taky super. Prostě ta Mafia 2 má skvělý dubbing. Tady tohle z toho mimochodem můžem opravit. Je to ve stejném stavu. Ale mě se na to úplně moc nechce čekat. Zatracená práce. No, půjdem dál. Trvá ti to věčnost. A mě je zvětší. On by potom ten cápek odešel a my jsme to mohli spravit za něho. Je to vážné. Pohni sebou. To je tak co nejrychleji. No tak hop. No, dobrý. A teď teda co nejrychleji za Joeyem, ať už máme nějaký auto. A tady moje řidičské schopnosti jdou úplně, ale úplně do háje. Far Cry 5 ještě byla slabý kafe. Tady to de facto úplně do háje. Já si teď úplně nepamatuju, jo, on bydlí Promiňte, tady. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Jo, to je taková ta otravná babka. Jdu nevhod. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se zítra, budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí.
Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání, to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. No tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Jo, naše zlatnictví. Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. No, ty jsi nám teda pěkně ukradl to zlatnictví, to ti nezapomenu. Jak říká Joe, makat. Jak to říkal on, sakra. Už to nepamatuju, tak to je super. Jsem zapomněl právě teď minutu starý rozhovor, super. Teď úplně nevím, kudy, počkat, tady z toho taky si normálně jít dolů, ne. Abych vylezl správně, protože já chci vylézt u toho auta, já vždycky vylezu někde špatně, jo, tady, tudy, ne. Hergot. Počkat, tady tak, jak se tam kurňa vylízá, tak abych vylezl u těch garáží. Já si tu mafiu vůbec nepamatuju, ale jako vůbec. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Tady fakt ne. Ne. Aha, tady! Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však, víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty jsi nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor. To byla největší chyba. Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. No to dopadne tohleto. A teď jak říkám, úplně nejsem svědomitý řidič, takže tady asi do 10 sekund do něčeho nabořím. Hej, pomalu trochu. Jak jsem řekl. Pokutu ale Ježíš Maria, už jsem tady způsobil nehodu, super. Jako úplně fakt jezdím podle předpisů. Mě nikdo řidičák nedával, bohužel. Hej Vito, víš kolik je hodin? Denku je světlo, jak to má podle přesně, prdele, promiň. Hej, říkal jsem ti, že to není tank. Já si musím zapnout omezovač, jinak se tady fakt někde brzo zabiju. Ok, a tady je rovinka, tady si ho můžu vypnout. Hele, nešlo tady už? Špatně, ale potřeboval bys ještě trochu pocvičit. No to nevím. Toto bylo úplně otřesný, já tady ještě... No, já si myslím, že vypadá jak nový to auto. Já si fakt myslím, že vypadá jak nový. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl bys si u Giuseppeho kup... Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chce. Jo, všechno to koupíme. Hej Giuseppe, přivedce zákazníka. Když ho můžu vysát toho Joe'a, tak proč ne? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. OK, ty bys tady měl něco koupit, že? Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí? No ty. Páčidla. Koupit páčidla. Dá se tady koupit ještě něco? Ne, nedá. Gracie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Čekaj, kde je ten zámek? Otočíš,
A zámek je otevřený. Dobře, já jsem ztratil ten tvůj zámek. Kurňa, kde byl ten zámek? Jo, tady nevidím. Aha, jo, tady je, já jsem slepej, to je hrozný. Počkej, já si to úplně nepamatuju. Jo, jasně, jasně, chápu. Takhle. Takhle. To je zase složitost toto. Tak, super. Tak se měj, Giuseppe. Když se uvidíme. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. No jo, no, to je prostě fajn, Joe. Pořád máš chuť projet si tu káru? Jasně. Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. Takže, takto. No takto, ale... Tak, to bylo docela rychlý, teď nás začnou honit poludové, co si pamatuju. Pravděpodobná krádež vozidla. Jasně, úplně z ničeho nic se tady objevíš. Ale jedem! Šlápni na to! Zažím se! Rozumím. Vystupte prosím z auta. Probíhající krádež auta pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. No tyve, to nevím, jak se jim budu rychle ztrácet s mýma řidičskýma schopnostma. Potvrzuju. Vedně to tady nesekaj. Nic štve, že nejde vypnout ten tutoriál. Takže rychle se jim ztratím. To bude poměrně složité. To tu bylo rychlý docela. No, hodně rychlý. Vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. No to nevím, já jestli tady někde ztratím tu káru brzo. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. To je kokot! Nejdeši dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Tak neumíš řídit, nebo co ten? Ty je taká blbej, to je jaký vůl toto. To mě štve trošku na to AIčku, že když řídí, tak já se jim snažím vyhnout, oni nás chválí jdou tak, abych do nich vrazil. Kurva, kurva, tam je fízl. Tu je, nenaž do mě, prosím vás, už nikdo. Tady, zaparkuj před branou do garáže. A teď zatrup na klakso. Jo, dobrý, zatroube, no. Přeju dobrý den. Taky taky zase roztřískali auto. A to se udělá jiné 100 metrů. Tak co to bude dneska? Ježiš, to bude hrozná série na to řízení. To bude úplně vřití. Tak, co si koupíme? Změň si značku. Opravit auto. Změnit Hele, kola. Potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Co si, jaký si vem? Tady ty vypadají dobře, tady ty taky. Počkej, mně se líbily tady tyhle ty. Změnit značku. Žádný problém. Co si dáme? Já to tady nebudu nějak komplikovat moc, prostě tady něco změním. Tady máš, kapku jsem jí poladil. Dobře, to jsme rádi. Nějakou barvičku bychom si mohli dát. Nějakou pěknou. O, toto nevypadá špatně. To taky ne. Já chtěl černou, je tady možnost černé barvičky. Nevypadá to. Ale proč nemůžu mít černou? To je hnus. Jo, toto, černá, super. Tak, když to platí Joe, dá se to ještě vytunit? Zlepší výkon motoru. Tak, to byla největší chyba, kterou jsem teď udělal. Tak, máme to. Díky. Teď se rozsekám v prvních 2 sekundách, ani ne, protože mám ještě zvýšený výkon. To dopadne. Fajn, teď tě představíme Mikeu Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. OK. Kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. To budeme krást auto těm černochům, že? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra dobrej tanečník. Viděl jsem ho v té starý tančírně v Oyster Bay před pár týdny. Víš, on tady bude dropovat ty své hlášky, no to dopadne. Ale snad nežárliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Ne, Joe, ne. Pár hlášek, ať nemusím trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Ne. No, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. OK, a to tady vedropovat celou dobu, tady ty... Slečno, aj, já bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale no tak. Ano, vy toto vystihnul. Já doufám, že se tady nikde nerosekám, ale jsem na dálnici, takže by tady všichni měli jet docela rychle. Hej, kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? Tyve, tady zatáčím už. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne,
Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. To má. Fakt hodně velký problém. To je vůbec. Tady toto nepřehledná zatáčka. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. To je. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Tak, teď teda hurá za Bruskym. Tady na to šrotiště. A hele, koho to sem čerti nesou? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě ucel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. Chci normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně. A čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pěs na oko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnu to. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, vy to, vem si tohle. Jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. My jsme měli prostřelovat ty gumy, ale já úplně takticky. A dobrý, já udělám toto. Benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná, jít do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Výborně, to jsem teda ušetřil spoustu nábojů teď. Takže já nastoupím, já si to furt pletu s Ečkem, já furt mačkám Ečko místo Fka. Tak. A teď ty vogo, tady to klouže jak hovado. Já si to nechci úplně rozbít tady to auto, jo. Sice to platil fajn, Joe. Fajn, kudy jsme přijeli a jít na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Počkáte, já jenom tady hned zastavím, jenom tady u toho obchodu si potřebuji vybrat peníze, výpalný potřebuju trošku. Hned ať máme něco do začátku. Sakra, zase mačkl Ečko. Jen tak jako ať... Počkat. Tady tak. Tak, rovnou vememe tu brokádu, vememe všecko, co tady je. Všecko, vem to, všecko, dober. Kurva, už jsou tady fízlové, to je blbé. Rychle. Jedem. Tak, to jsme si teda trošku přivydělali. Joe'a tady asi necháme, protože se nechci nechat chytnout fízbama, ale oni už by teď, jo, už jim to je jedno, dobrý. Tak to jsem si teda trošku vydělal. Jako, možná to byla moje chyba, že jezdím proti směru, ale stejně to je chyba toho AIčka, stejně to svedu na ně. To je 4-proudovka aspoň, takže tady se budu moc konečně trošku projet. Budu mít nějaký prachy. To už máš, Vito. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. To je vůl, máš si rychleji. To není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo?
Černý huby utekli před zimou na jih. Samozřejmě, že je to furt díravý to. Byl si pryč, no to fl, tak je rasismus. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množe jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bumbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen no prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku? Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrtí. Ty fakt umíš povzbudit, víš to? Jo, jo, tak to zas dopadne. Já si to auto pokusím úplně ukrást, zapomněl, ideálně bez výstřelu. Pro nás jde rychle jedoucí auto. Piči! Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se na to našetřil. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, asi pomůžu tak ti s tím. A tak když tak vykradu další obchod se zbraněma, to není žádný problém. Dobrý, policajtům jsem zdrah, díky tady tomuhle extrémně rychlému autu, teď jak je vytuněný, tak je sakra rychlý a geniální, fakt geniální, já jsem prostě řidič. Ach, pane bože. Je to tamhle ta bežová kraxna, dávej si bacha, pohni sebou a pak kurva rychle zmiz, když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko, počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevíde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. U pásu by to úplně nebylo ideální. Takže já tady tohle budu muset zbít, to jako to vím. Hop. Tady toho budu muset zbít. Co to kurva děláš? A do prdele. Co děláš ty? Tak. Tyba, ten mě teď docela dal ranu. Tak, pojď, ještě to dám, chvilku. Tyba, on mě dal, teď mě dal docela silnou. Kurva, já jsem nedal to kombo. Aha, už je vypnutý, no. Úplně strategicky. Já tam jenom rozbiju to okýnko a ujedu jim. Hej, hej, co to děláš, smrde? Se tady s bumbrlíkama nebudu přestřelovat, není důvod. Dělej, ty on se tady vykračuje, jak byl na procházce nedělení. Jedem! Ty vole, mě zabijou. No sem, no, protože ten... Jeď! Ježiš, to nejde to auto! No tak to je dobrý začátek, ale už jo, už mám dobrý životy poměrně. A bumbrdlíci zůstali někde tam a ještě tam jede policie, takže jako skvělý. Tohle to nemá chybu, tak to jsem se jich zbavil rychle, oni by totiž za mnou normálně jeli, oni za mnou jedou. Tak jo, oni fakt za mnou jedou a já neum, tyvo, já jsem idiot. Čumím za sebe místo toho, abych čuměl před sebe, tady je slepá, no to není dobré. Oni o mě vijou, no tak to je v piči toto. Jeď. Tak, teď se tady otočím úplně takticky. To bylo na schvál, to bylo na zmatení. Ha, vůbec netuší, jo. Nebo možná trochu, jo, ale ne moc. Teď se jim tady ztratím úplně. Ježiš, tady zase někdo jede, nebo spíš já jedu v protisměru. Ale prostě, já můžu. Já jsem tady ten mafián. To je v prdeli. Já neumím řídit. To je v kélu. Tohle to bude asi trošku delší epizodka, než jsem čekal. Tyhle, to zase dopadne toto, tak. Zabrzdit, ať nás policajti nese... Tyhle. Jeď. No, tyhle, kurva, jasně, že mě chcou dát pokutu. No, tyhle, po mně někdo střílí, policajti v klidu. Ale jak náhodou narazím do nějakého šaška, tak to oni se... No, výborně, střílí tam na ty bumbrdlíky. Super. Perfektní. Ty, oni za mnou furt jedou, ti bumbrdlíci. Ti policajti je nepostříleli. Tyhle tady, hele, takticky. To tady stříhnu. Ježiš, to se nedá rozbít. A já, tak to je dobrý. To je bumbrdlík? To je bumbrdlík, ale jako nevypadá, že by něco plánoval proti mně. Asi už o to přešlo.
Tak to je fajn, to se vždycky hodí, tak opravíme motor teda. To tady budete vidět hodně často, tady tuto scenérii. Tak. Nepřeď tu ženskou, jsou tady fízlové. Jako, to auto mají stejně do šrotu, takže tak. Najednou je zas proti mě, ale když jsem vystoupil z toho auta, tak byli v pohodě. Tady tak. Tady zase stříhnu, mě trošku štve, že to rádio taky není nadamovaný. To je trošku jako škoda. Protože ty zprávy jsou tam, jsem tam prej zajímavý, jako. Super, za chvilku bychom tam měli být. Já zase jdu v protisměru, že? No to není dobrý nápad. Tyhle fízlové, zase mě zatknou za rychlou jízdu. Tady tak, klid. Tyjo, teď se mi docela, toto se mi docela podařilo projet. Já bych si chtěl najít ten, já jsem zahnul trošku brzo, já jsem se chtěl ještě podívat do toho obchodu se zbraněma znovu, třeba už znova otevřeli, že bych si zašel vybrat do bankomatu. Já doufám, že za to nedostanu méně peněz, tyjo, kudy to zase jedu. Pane bože. To je idiot, neumí řídit. Nebo spíš já neumím řídit, ale stejně to budu celou dobu svádět na to AIčko. Je, výborně, pojedem kolem obchodu se zbraněma. Se rovnou podívám, jestli už otevřeli. Ne, mají zavříno. Podívám se dovnitř. Ten obchod je taky jako dobrý celkem, že vždycky takhle se jako kdyby zavřou. Ty prázdno. A i ta páska se protrhne, to je taky hezky udělaný. Si na tom dávali záležit, to není jak ty novější hry. Tak, teď už teda normálně dojedu do toho šrotiště, bruskýho šrotiště se to myslím, že jmenuje. Tady zasadím nějaký trošku smík. A pokusím se tam teda co nejrychleji teď dojet, abych to moc nenatahoval. Ať to nemá zase hodinu, jak já jsem zvyklej. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. To auto. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávaj, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Taky roztřískaný úplně na sračky to auto. Vína čistý. Kde na to ten Grazl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Šasná. Kolik, že jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. No to fajn, ještě se bere stovku a vy tomu poděkuje, o to ty si, domů, to ty si vůl prostě. No, já bych řekl, že jste tady mohli ukončit. A já budu teda rád za vaše like, já zde mluvit. Zatím mě to teda hodně baví. A asi to tady teda ukončím. V příští epizodě bychom teda asi jeli k němu domů a já už úplně si nepamatuju, jak by to teda probíhalo dál ten příběh, takže tak. Já jsem teda rád za sledování, budu rád, takže like, odběr, komentář a u dalšího videa. Tschüss.